Každičký kolektiv má lidi v zázemí, kteří ho provázejí různými kázeňmi. Vyplnit, zaplatit, objednat, zařídit. To, aby umělci měli svůj vlastní klid. Do těchto starostí Helena skočila. Bludištěm úřadů kytici vodila. Když to vše začalo, mnozí tu nebyli. Čekali na svůj čas, po houbách chodili. Kytice rozkvétá, v Letňanech, Karlíně, Helena hlídává robátka na klíně, pro malé, pro větší, pro slabší, pro hvězdy, domlouvá divadla, plánuje zájezdy. Aby nám všechno šlo pěkně, bez nesnází. U pumpy Helena autobus obchází. Snad dojedeme včas a bez dlouhých broudění na koncert, na výlet i na soustředění. Příspěvky, pojistky, řízky i koláče, bez mámy na pár dní vydržet bez pláče. Přisátá klíšťata, bolavé kotníky. A k druhé večeři namlzat rohlíky. Udělat budliky, když někdo přehání. Dohlédnout na chlapce při ranním běhání. Ohlídat nezbytné pokrývky na hlavu, spočítat přítomné, podpořit zábavu. Pak stojí papíru, kterým se netleská. Vážení, kancelář, to není groteska. Je za co děkovat, úsilí ocenit. Ta léta starání kytičkou odměnit. Teď hlavně zdravíčko, už žádné nehody. Kafíčko v chalupě, pohodu průvody. A radost každý den ze všeho nejvíce. Přeje ti Heleno z kytice. Vážení přátelé, asi se mi bude hlas třát. A asi toho moc víc neřeknu, ale bylo to pro mě vlastně půl mé dospělosti, kterou jsem věnovala kytici. 4 generace dětí, o které jsem se starala, 29 let celkem, z toho 28 let jsem byla v létě s kyticí na soustředění. A ty zájezdy a všechno ostatní už si ani neumím vybavit, abych to dala přesně, jak to bylo za sebou. Nicméně některé ty vaše poznámky o autobusu a tak jsem si připomněla velice dobře. Mám velkou radost, že dneska se mnou neloučíte jenom vy současní rodiče a babičky a dědečkové, ale i ty, kteří nás opustili, není to díl jak rok, my to počítáme na rok, ale jsou tady i takoví, kteří s náma začínali. A je to generace, která už nám sem přivedla i své děti, které už pomalu jsou ve věku, když jejich rodiče začínali. Takže jsem moc ráda, že tady už vidím konečně, protože byly malé, nemocné, maminky nemohly, protože neměly hlídání a tak. Takže už jsem tady zahlédla i ty první naše generace, které s námi začínaly v Letňanech, tam, kde je dneska skvoš, byla tam tělocvična a oni tam s námi začínali a bylo jim tak od té první až 4. třídy tenkrát, protože někteří byli trošku starší, někteří byli maličký. Takže jsem vlastně ráda, že se můžu rozloučit se všema generacema